Ahoj děti, na straně nadepsané H5 v prvním cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Tak, co máme zde? Obrázek, vy řeknete, co na něm je a společně to složíme. Takže na obrázku jsou dvě dráhy. Rozdělte na slabiky. Drá. Hy, já budu napovídat slabiky a vy mi říkejte písmena a já je budu skládat. Drá, d, r, a, hy, i, H se má rádost, s tvrdým i. Výborně, společně jsme složili slovo dráhy, jdeme dál. Na slabiky písmena sa, ko. Dál. Jednoduché, takže tady bych chtěl zrovna písmena, protože to tam máte napsané. Složili jsme slovo mák. Tři. Dívčí nebo ženské? Uhum. Po slabikách. Tak první slabika. Hla. Vy písme na mě říkáte. Vy. A je tady jenom tvrdé. Složili jsme slovo hlavy. mhm slabiky, písmena. Fajn. Pomohli jste mi složit slovo voda. To jsou po slabikách. Tak, první slabika. Kru, Kr tři písmena. Hy. tohle samostatně. Už mě říkáte písmena. Dlouhé a... Fajn. Káva. Jo, kdo si vzpomene? Datel. Tak, pozor. První slabika. A druhá slabika. Výborně, ještě? Mhm, uh -huh. po slabikách. A už nebudu napovídat. Písmena. Výborně, pomohli jste mi složit slovo hrady. Tak, to by bylo toto interaktivní cvičení. A ještě tady z pravé strany jedno. Tady musíte bedlivě poslouchat kolegu. Hraje. Kolega řekl slovo hraje. Rozdělíme na slabiky. Hra je. Ještě budu napovídat slabikou a vy budete říkat písmena. Hra. je. Ano, složili jsme slovo hraje. Poslouchejte. Snaha. Na slabiky. A jdeme skládat. Sna. Ha. Složili jsme slovo snaha poslouchejte. Vlohy. Na slabiky. A už nebudu pomáhat. Hen, říkejte písmena. Výborně. Složili jsme slovo vlohy. Hlasy. Počkám. Ano, a už slyším. Složili jsme slovo hlasy. Hrady. H R A D i rady a ještě dlahy Výborně. Takže jsme probrali ještě interaktivní cvičení, která byla u prvního cvičení